Rodina Janderkova. Jejich životní příběh by se dal rozdělit na dvě pomyslné etapy. Ta první je datována na období, kdy se jim narodila krásná a zdravá dcerka Tereska, které je dnes už 13 let. Etapa druhá přichází s narozením Tomáška, který přišel na svět se vzácným syndromem. Ono to vlastně začínalo tím, že vlastně jsme čekali zdravý dítě, jo? Takže vlastně do porodu, vlastně i 5 minut po porodu bylo všechno v pořádku a pak vlastně přišli a řekli, že jakoby syn není v pořádku a vlastně od té doby to jakoby začalo. Jo? Začali ho vyšetřovat, kde se nevědělo vůbec, co mu je, trvalo to skoro 2 měsíce, vlastně než nám jakoby pořádně řekli diagnózu. Diagnoza je tak vzácná, že vlastně ani nám neřekli vlastně, co to bude všechno jakoby obnášet, takže jsme žili vlastně z minuty na minutu prostě s situací. Narození postiženého Tomáška bylo tvrdou zkouškou pro celou rodinu. Chod rodiny i domácnosti musel být přizpůsoben malému Tomáškovi a zcela změnil životní styl rodiny. To období bylo jako velice náročné hlavně na moji psychiku. Jo, že já jsem teda jako furt člověk přemýšlí, co bude, jako jak to bude probíhat, co tomu vlastně dítěti jakoby je, jak to prostě všechno zvládneme. Museli jsme zvládnout spoustu stresových situací, jako by ohledně toho, že jsme museli jakoby se synem každý den jakoby cvičit několikrát denně a tím, že jsme nevěděli, jako jaký jako pokroky prostě to bude mít, jo, tak nejvíc jsem asi na tom byla nejhůř já, jo, a díky vlastně manželovi, který vlastně naštěstí zůstal se mnou a vlastně mi se vším pomáhá, tak všechno jsem prostě zvládla. Je to furt náročný, jo. Jsou v období, kdy brečíme, jo, nebo já brečím, mám v něm takovou tu fakt oporu, že mě, jo, i v té rodině, jo, mám úplně superovou tchýni, jo, mám vlastně tady dceru, která mě teda drží nad vodou, mám i sestru, prostě řekla bych, že tu rodinu to hodně jakoby stmelilo. Změnilo se úplně všechno, že člověk čeká dítě, zdraví, tak si nalajnuje takový ten, to dětství toho dítěte, že jak to bude všechno krásný, jak budeme jezdit na koloběžce, jak to bude žužový, no a najednou z toho prakticky není nic, takže stejně nezbývá nic jiného, než se s tím smířit a bojovat. A Janderkovi skutečně bojují. Malému Tomáškovi je dnes už 6 let. Navštěvuje dětský denní stacionář a celá rodina se shoduje na tom, že postižení Tomáška jim zcela změnilo životní priority. Já jsem se vlastně hodně bála té situaci, co na to prostě řekne okolí, jak se na to prostě to, ale najednou jsem zjistila, že to není úplně to nejdůležitější. Jo? Nejdůležitější je vlastně on, jakoby, že jo, a řekla bych, že člověk se na ten svět už dívá jinak, jo, že má jiný priority, jo, že je to prostě ten život jiný s ním, ale takovej jako hezký, jako bych řekla i, že to není jenom to hrozný, že tam člověku to něco i do toho života jakoby dá, jo, že se na to, na nějaký ty situace životní člověk dívá úplně jinak. Janderkovi táhnou za jeden provaz a zdárně čelí životnímu osudu. Řadě lidí s daleko menšími problémy by mohly jít příkladem. Výhody žití v Hradci Králové si teď s postiženým Tomáškem uvědomují ještě více než kdysi. Výhody žití, to je složitý, no. Tak já jsem rozený Hradečák, že jo? Takže on se říká, že Hradečáci jsou patrioti, tak mně se tady žije dobře, Hradec, asi výhoda jedna velká, že je to placatý město, víceméně žádný kopce, takže s ním na kočáru, na vozejčku je dostupnost snadná. Že jo, obměnil MHDčko, vozový park, tak mají bezbariérový de facto všechny autobusy, takže cestování s ním úplně v pohodě. Takže dobrý, no. V Hradci Králové se nám žije nádherně, protože to je město s nějakou minulostí krásnou a je tady klid, je to hezký město. Asi by jsem se neodstěhovala jinam.